Začátkem našeho dokumentu bych vás rád pozdravil. Jsem ten, co to a můj přítel, ten, co ten, je vedle v místnosti a hledá, řeší záhadu ztracené Noémovy rachytle. Ten, co ten? Jsi tady ten, co ten? Hej, ten, co ten? Záhada nějaký rachytle. Ten, co ten? Musíme hledáme rachytly. Noémova, který se ukrývá někde zde. Půjdeme postupem. Co jsi zatím našel, ten, co ten? Našel, vy jako sviští to taky jak rachytle. A dáš si taky? Někdo z nás musí být střízlivý. Nejde to. No tak ne, jo. Jdem. Za mnou. Kam pak nás dovedou kroky v této děsivé místnosti, kde je suchý záchod. Do prdele. Ano, slyšeli jste dobře. Suchý záchod musí se splachovat. Tady je něco. Pilinami! Piliny. Teď mám teď plnou kebuli. Tady byl někde zrádný schod. Zrádný schod. Myslíš tenhle? Ten, co ten je zase na sračky, jako vždy. Projdeme do této místnosti. Hej. Já se bojím. Je? Já taky, na tom se jdem. Teď má. Jdu do baráku! Objevil se mi. Další flaška? Jsi v pohodě, jsi v pohodě. Ano. Máme novou rachytlu, když jsme ji našli jsme ji. Je to neuvěřitelný, máme. Ale počkej, máme tu problém. Jaký? Nejdřív musíme vypít tu flašku. A musíme vypustit ducha. Noémova. Jo. No. Bude to přetěžký úkol, přátelé. Ale my se toho Nejsem ujmeme. a máme. Jdeme na to. Ozveme se. Pryt. 5 minut později. Máme tu flašku a... Upozorňujeme přítomné, že jsme flašku... Mám druhou rachytli. Už jednu máš, vole. Se mi nejde do Musíš flašky, taky ne? myslet na terku, no nesmíš. Tu flašku jsme uvolnili pouze za účelem vypuštění Noémova ducha. My to tady musí právě chystáme. Chystáme. Tamhle bydlí. Pojď. Vypuštění Noémova ducha Tamhle bydlí. znamená volný sex pro všechny. Zvířátka. Mezi zvířaty, Děti. lidmi, Prasátky. lidmi, Ale věřte na UFO. lidmi, Lidmi. mezi zvířatami a lidmi, zvířatami a ty. Chlast se musí množit nejvíc. Chlast, když budou zvířata, bude chlast. Já jsem se teďka zmnožil hodně. Zapomněli jsme na náš hlavní úkol. Vypíš to? Vypustit. To už se stalo, ne? Pustit Noémova ducha. Jdeme na to. Ale já už jsem ho pustil. Ujmi se toho. Já už jsem ho pustil. Sleduj tě do těchto neblahých končin. Ano, teď jste právě viděli strašnou prdel. Ten. Ano, Hezdy. ano. Tak se s tím mám vždycky. Takhle to tady. Ano. Tak musíme Takhle? přistoupit k našemu úkolu. Ty vole, takhle to vypadá jak brutální žalud. Rachejtle. Noé, ty máš žalud. Ranec. Ano. Přistup k tomu, zapal to, vůbec se toho neboj. A vypust ducha. Toho už jsem pouštěl před chvílí. A čím to mám zapálit? Škrtni si kolem a mraky. Ano, ten, co snaží udělat další úkol. Ano, škrtá kolem a omraky, ale nemá dostatek plynu. Zkus to zapalovačem, můj drahý. Padavane. Já jsem škrtnul. Ano, Ne? ano. A když to zapálím, tak co? To uvidíme, co se stane. Volný sex pro všechny. Vystřelím to pro všechny.
Sex pro všechny. Ano, sex pro všechny. Musíme to ještě tak jako 3, 2, udělat atmosféru. 3, 2, 1. Pouštíme, utíkáme. Pojď. Ano. A jdem si pro volný sex. Je tam a pojď.